Jo, jo, 10 minut. A já nevím, jak se dělají góly. Jak se dělají góly? Tam, jo, ty zelený, no. Domácí a hosté. Kdo je co? Oni jsou domácí, jo. Oni jsou hosté. Ty mě neser. A další se kutá. Moje zprdele kliku. A Zdenta kulhá. Zdenta kulhá. Víc ortez už nemáme. On tady nabízel několik lidí ortezů. No ne, oni nabízeli obědadla. Ale i ortezů říkali jeden chlap. A já říkám, že bydlíme kousek, že tam dojdu pro tu jeho, že jo. Tak to bylo jedno. Tak si to okecám, ale dojdu tam, že co mám dělat. Já jsem tak zprdel na řadě a říkám, bys mohl něco mrtit. Ty vole! Jenom asi 900. No tak to bylo teda. Ty vole, tak co jako? Co tam podporujete? Pupek ještě vyvalený do toho videa. Thank you.
koukám tam už to. Dozadu! Dozadu, posílám! Posílám to. Nejde, no. Teď jde. Žádný hádání. Žádný hádání, klidu, ne? Letos Martinovi, který bys ty chvíli. On se futbálí. Jsem nečekala, že to bude jako takhle to teda. Tyba, tak jim dejte aspoň gola, ne, hej. No, Jimmy, vypadá to, ne, vypadá. Do finále vyhrajete a se vypadáme asi na úplně. Poté se na víno! Ty vole, ty se do něj najdělo stáhne. Cukni Žinky pod zpátky! Pod zpátky taky! Auto.
Už ho to dej! Ty už běží vždycky až tak do rohu, blbě. Dingo, tahaj dozad, pojď! Ty vole, dá to už něco, hej.